Žili, čtyři malí oslíčci. A tyto oslíčci si ještě nadou dosti a mysleli, že jsou ti nejchytřejší oslíčci na celém světě. Na celém širém světě a přilehlých hejtmanstvích. Jeden z nich dokonce řekl, že oslíčkem jen nadře odnout hodlám se stát prasetem. Nebo kozičkou. Ne. Nebo kravičkou. Burzenžele, můžete najít ženskou. Říkejte, ani se třeba za chvilku probuděj a já tady za sebe nebudu dál dělat idiota. Jakýho idiota, kravička byla jako živá? Dám jednoho kryplavy prasata bezecná. Konečně pochopíte, že právě rozpor a milejci ze vítr jsou jí květem podlosti. Nebo koníčkem, nebo zajíčkem své jance pořádí sám, nebo dnes sotva sám na pušku, hned si vezmu na mušku. Konopte bažanta, kachnu divokou, srčí, tančí vysokou, končavu, klíčou, se